jsem tady, už jsem tady zas. Už jsem tady, už jsem tady zas. Už jsem tady zas. Už jsem tady zas. Už jsem tady zas. Jsem tady. Čau, já jsem Mišel a vítám vás u názorového videa. Dneska se budeme povídat o zmrdých vosech a takovýhle věci. Ty vosy jsou úplný zmrdí. Když si to tak vezmete, úplný zmrdí, pořád píchají, jdeme na to. Zmrdí, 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 zmrdí vosy, zmrdí, zmrdí, zmrdí vosy, pořád píchají, zmrdí, pořád píchají. Co třeba sršně, úplný zmrdí, pořád píchají, zmrdí, sršně, zmrdí. Už jsem tady zas. Zmrdí, pořád píchají, vosy, když si to tak vezmete, vosy, píchají, sršně, vosy, sršně, včely, ovce, krávy, zmrdí, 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 když si to tak vezmete, pořád píchají. Dneska se budeme povídat o zmrdech, zmrdí, vosy, sršně, včely, ovce, krávy, úplný zmrdí. Rozhodl jsem se udělat vlasy jako vosy, zmrdí. A pokud souhlasíte s tím, že ty vlasy jsou opravdu zmrdí a kokotí, tak dejte like, nebo koment, nebo sdílejte toto video. Zmrdí, vole! Zmrdí, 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 vole! Už jsem tady. Už jsem tady. Už jsem tady zas. Smrdí, vole! Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, nebo koment, nebo sdílejte toto video. Čau, vosy!